Čau, tak já jsem David, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravil tenhle krásný recept. Bude to na vyzrálý hovězí rump steak, tomu grilovaná zelenina, brambory, krásný letní recept, spousta bylinek, bude to jednoduchý, můžeme jít na to. Tak, jako první si určitě připravíme ty brambory. Ty trvají nejdýl, budeme péct z troubě, tady se na ně rovnou můžeme pustit. Já jsem se tady takhle do misky nakrájel pěkně na plátky, nechal jsem tam tu šlupku, protože samozřejmě ta má v sobě nejvíc chuti, takže určitě to dělat vždycky s ní. Takhle jak čerstvým bramborům se určitě hodí čerstvá bylinka, takže já jsem si takhle přesekal trochu tymiánu a rozmarínu, takže to tam přidám, kápnu si tam trošku oleje, ne moc, jenom tak decentně. Tak, no a samozřejmě to ostudíme, opepříme. Tak, zhruba takhle. Jenom si to takhle pěkně promíchám. Nic jiného už tam dávat nebudu. Brambory mám úplně čerstvý, přímo z pole. Mě vždycky baví, když si takhle projdu jenom zahrádku a můžu si vytáhnout brambory, ustříhnu si tymián, rozmarín, bomba. Tak, a takhle si to dáme někam na plech, na pečící papír. Budeme to péct takových 40 minut při nějakých 180 stupních. Záměrně jsem ty brambory krájel na takový spíš jako tenčí plátky. Jo, chci, aby jsme měli pěkně vypečený, aby hezky křupaly. Budeme tam mít pak měkký to maso, tu zeleninu takovou jemnou. Tak je vždycky fajn, že tam ještě něco, co třeba trošku křupe. Tak brambory se pečou a můžeme se pustit do toho masa. Mám tady takovýhle krásný kousek vyzrálýho rump steaku, jo, je to z irského plemene, opravdu pěkný kousek, vidíte, že to maso, když je vyzrálý, tohle z toho zrálo ve váku přibližně asi 3 týdny, vidíte, že to maso je takový trošku jako, má tmavší barvu, spíš takový jako fialovější a hlavně je takový pěkně pružný, jo, že když do toho takhle uděláte otisk prstů, tak tam krásně zůstane. Prostě bohužel jako z čerstvého masa od řezníka žádný dobrý steak neuděláte. Takže důležitě, aby to maso bylo takhle odleželý, 14 dní minimálně, ideálně tak třeba 3 týdny nebo měsíc klidně. Jestli suchý zrání nebo nějaký vakuovaný, to už je vesměs jedno, ale důležitý, aby to maso bylo opravdu takhle jako odpočinutý. Tak my to nebudeme nějak jako přechucovat, já to jenom osolím a opepřím. Jo, někdo to solí až třeba pol, nebo někdo to solí na pánvi přímo. Myslím, že je to úplně jedno, že takhle za tu chvíli to prostě žádnou šťávu nebo vodu z toho nevytáhne. Jakmile se to podle mě neposolí prostě dopředu, tak pak už se to na konci dohání dost blbě ta chuť. Takže nemusíme se toho bát, on je to docela velký kus, nějakých 400 gramů má. Samozřejmě tím, jak se to takhle dlouho skladuje, tím, jak to musí někde prostě zrát, někde se to musí chladit, tak i ta cena je trošku vyšší. Ale tak zase to nejíme denně, že jo, jednou za čas, proč si to nedopřát. Jeden kousek stál nějakých 180 korun asi, tak samozřejmě na každodenní večeři to třeba úplně nebude, ale jednou za čas proč ne. A to takhle teda jenom pokapu trošku olivového oleje, ne moc, jenom chci, aby se na to tu pánev úplně nepřichytlo. Nebudu to dělat na moc olej, jenom takhle si to prostě trochu potřu. Dáme si pak k tomu i kousek másla a zbytek toho tymiánu a rozmarínu. Jo, vlastně ta stejná bylinka, která bude u těch brambor, tak bude i u toho masa a i u té zeleniny. Tady jsem si to takhle potřel, ukořenil. Takhle si k tomu můžu rovnou přidat pak ty bylinky, které pak dáme tím společně na tu pánev. Necháme to teda takových 5 minut jenom odležet. Je důležité, aby se to vyndali taky dopředu z ledničky o něco dřív, aby to na tu pánev nešlo úplně studenou. Takže já si to takhle bokem a připravíme si tu zeleninu. No tak jo, tak zeleninu jsem si nakrájel, mám tam takhle papriku. Takže jsem si to dělat na větší kousky. Trochu červený papriky, cuketa lilek. Zase to nebudeme úplně nějak co s tím vymýšlet, je to složitýho, nějak to přechucovat. Dáme si tam zase jenom ten čerstvý tymián s rozmarínem.
Zase si to trošku osolíme a opepříme. Chceme, aby nám prostě zůstala hlavně chuť té zeleniny. Tak a pneme tím zase trošku toho oleje. Tak a stejně jako ty brambory to v tom trošku promícháme. Už jsem se rozpál pánev. Jak na to maso, tak na tu zeleninu. Budeme to dělat současně. To zelenina bude trvat si se trošku díl asi. Ale zase to maso pak půjde do trouby a půjde ještě pak odpočívat. Takže nám pak i dojdou akorát k tomu ty brambory. A budeme to mít všechno hotový. Tak jo, takže takhle s tím můžeme už na pánev. Tak jo, takže zeleninu už máme na pánvi. No a na druhou si dáme ten náš krásný steak. Ta pánev by měla být rozpálená, ale zase ne úplně na maximum, aby se z ní nějak kouřilo nebo něco. Přece jenom ten steak se pak má tendenci jako strašně rychle smrcknout a bývá pak trošku tuší. Takže dobře rozpálená pánev určitě jo, ale zase to nesmí být úplně rozholený, aby z toho šel prostě kouřit. Jinak tu zeleninu nebudeme úplně míchat, pak ji tam tak trochu prohodíme, ale chci, aby se spíš jako opeklo, aby jsme to měli spíš jako takovou grillovanou zeleninu k tomu, aby k tomu nebylo jenom nějaký prostě dušený lečo nebo něco. Tak jsem si k tomu stejku dal nějakou bylinku, za chvilku tam dáme i kousek másla, až se trošku opeče, aby ho tím polejeme. Tak po nějakých 2-3 minutách ten stejk už můžeme otočit. Takže je pěkně hnědej, do zlotova. No a v této fázi si nám k němu můžeme přidat trochu toho másla. Tam jsou tam takové dvě kostičky. No samozřejmě nám do toho másla krásně zavoní ten tymián s tím rozmarínem. A hlavně to dá tomu stejku ještě úplně jinou chuť. Bude to takový bohatší. To je super. Budeme se ho ještě dodělávat samozřejmě i v troubě. Každopádně, než ho tam ještě předtím dám, tak ho můžu takhle pěkně polejit tím máslem. Aby jsme to měli pěkně ochucený. Myslím si, že to bude úplně super. Tak jenom chvilku počkám, až se upeče z té druhé strany. A pak ho dáme ještě dodělat do trouby, klidně k těm bramborům. Takových 4-5 minutek, chci opravdu, aby jsme to měli propečený tak jako medium rare, medium, něco mezi tím. A mě to nevysušit. Takže, steak jsme si vytáhli z té trouby, bylo tam nějakých 4-5 minut ještě. Nechal jsem si ho teďka takových 5 minut odpočinout, jo, aby pěkně zůstalo šťavnaté, aby nám to všechno nevyteklo pryč ta šťáva. Takže teď ta nejdůležitější otázka, jak jsme to trefili, jak se nám to povedlo píct. Takhle sundám ty bylinky. Jinak už jsem si vyndal ty brambory, myslím si, že vypadají krásně. Jsou pěkně zlatý, křupavý, takhle jsem to přesně chtěl. A teď si teda můžeme už říznout toho našeho stejku. Já jsem se rozhodl, že to budu servírovat na plátky nakrájený. To je úplně měkoučký, krásně se to krájí. Já myslím, že jsme to trefili úplně krásně. Je to tak něco mezi medium, rare a medium. Přesně jak jsem to chtěl. Tak když to nakrájíme a necháme to ještě pár vteřin takhle jako na tom vzduchu, tak ono to ještě víc zrůžovatí a bude to krásný. Takže spokojenost úplná. Už mám opečenou i tu zeleninu, takže můžeme jít servírovat. No tak jo, tak máme to hotový. Myslím si, že to bylo hrozně jednoduchý. Máme opravdu takový krásný oběd nebo večeři. Samozřejmě ideální je, když bude hezký počasí, tak si všechno tyhle komponenty můžete udělat na grilu. Bude to ještě lepší. Důležitý je prostě hlavně to maso nepřepíst, nepřesušit ho, aby byl krásně růžový, šťavnatý. Já myslím, že jsme to zvládli skvěle. Doufám, že se taky zkusíte. Myslím, že to byl opravdu super recept. Takový pěkně letní, hodně bylinek. Takže si to určitě taky zkuste, dejte mi vědět, jak se vám to povedlo. Nezapomeňte mě sledovat taky na Facebooku a na Instagramu, všechno to máte v popisku videa. Já vám moc děkuju, no se u nějakého dalšího receptu. Ahoj!